No! A nešukej, ještě nejsi připravená, nešukej, aspoň budu divokej, až budeš mít na vlhčíno, to bude pich jako víno. Na ty hovedo. Dar dětku. Kam jeden? Babíně, na soustruh. Na soustruh? Na soustruh. Já tě budu učit na soustruhu? Nebudem dělat na soustruhu, už tam hotové. Let's sing the song for a broken hearted. No silent prayer for... To máš prdel, vole! Jo, pohodě. Jo, to mám ráda, duro, ty pičo! Nebo co? Hoši, to je toto ráda. Toto je máme na zjeckou! A co potřebuješ trosku, vole, kopci pičat Pegaso! Hodničko nemám rád, protože majne Pegaso, vážit. 270 kilo vážit, bude Pegasos. O, ty pičo, teď jsem se bubal na škrábu. Teď jsem se bubal na škrábu, piča. Jsem to mohl chovat do toho kopce a už jenom zadek. Peňažná. Tady budu hoši peňáze. To je skoro na Slovensku. Kdyby hodil čuňu, vole, aspoň. Hoši, bez tak hodit čuňu. Jinak tady ty červené šutry, to znamená hranice. Hodí české na Slovenském. Co je? Ty piče, to je mazec, vole, tam to blato. Je zhnilé tyhle hučké, vole. Státní hranice, pozor. Státní hranice, ale pičo, jsme v lesu na motorce, výborně. Poši, takže jsme na hranicách, no už jeden pryč od hranic. Prý je tu dobrý svah, no ale jak chytnu blato, zabrzdím přední, vole, tak se rozbiju čumák. Ale je to celkem sucho, no. Protože jsme na kopcu teprve, takže. Pod kopcem už bude větší blato. Ty se toho nebojíš, vole. A je to lepší jak na kole. Moje výborně široké řidítka to úplně zondává, jo? Jednou to chytnu řidítkem, vole. A budu v tom potoku tady vyjebaneckém. Ty pičo, co to je? To si děláš prdel, ne, ze mě? Fuj. Ty blázne, to už bychom nevytahli. Motorku. To je fakt pro kola, vole. Kde je ta píče? Kam jela? Doprava? Jo. Brzdy uvařím, vole. Píče, kam mi to vedeš, vole? Mám zavařené brzdy asi. Ne, píče! Choose!